australské zoo to pořád žije, a to ve velkém, protože i tady u našich tučňáků už byste našli mláďata, byť rozeznaté jenom podle barvy peří. Otázka, kde nějaké je. Pokud není zrovna v noře, no. Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Planet Zoo z naší australské zoo. Mláďata jsou už i zde u Lachtanů. A my si projdeme teda pár věcí, co se tu udály od doby, co jsem postavil tento výběh. Zapauzujeme pro jistotu. Jednak rozhodl jsem se tuhle část zoo koncipovat do takové pouště, řekněme, takové polopouště, pouště, pláže, jak chcete. V tom smyslu, aby tady byla v té zoo i nějaká ta variabilita, změna, aby to prostě nebylo všude stejný, jako tady, tak se to zde trošičku právě že změní na tuto poušť. Přibyly tu teda i dva stánky, protože na poušti bývá žízení, takže tady máte, si můžete koupit vodu, tady si můžete koupit nějakou, no, jak se tomu nadává, nějakou tortilu, něco takového. Samozřejmě tady přibyla teda i bouda pro zaměstnance. Cesta bude potom pokračovat sem. Takový plán je, že cesta bude pokračovat sem, dozadu, tady by to šlo dolů a tady by to udělalo takovýhle hezký okruh. Byl dotaz, jestli budu u této zoo dělat prohlídku, jako se to bylo u československé zoo. Ano, prohlídka je v plánu. Ale počítám, že ta prohlídka bude nejspíše až bude zoo prostě kompletní. Možná. Možná, když nebudu vědět, co mám stavět, tak udělám prohlídku a budu mít klid. Ne, upřímně zatím nevím. Žije to ve všech výbězích, nejvíce to žije asi tady u husic rajských, protože mláďat tady běhá sakra hodně a to tu mám jenom dva páry. Přesto mláďat je velké množství. No, ale co je další věc podstatná? Tady bych to možná mohl ukončit, tady cesta nepovede. Další podstatnou věcí je, že vyšly nějaké nové mody a vyšel i jeden mod s papouškem na Nový Zéland. Tento papoušek je velmi kriticky ohrožený. Není ho moc, že je na pár místech Nového Zélandu. Problém je, že tady dovnitř do toho novozélandského domu už se mi nevejde. Nemám ho tu kde dát. Bohužel. Jednak bych musel přestavět výběh nějaký. Ale co teda za mě asi bude? No, prostě tady naproti postavíme voliéru. Využijeme tady k tuhle skálu, za kterou děkuji jednomu z vás, což byl vlastně jediný účastník soutěže, promiň, že si nepamatuju tvoje jméno. Ale zde bude takováhle malá voliéra, ve které budou tito papoušci umístěni. To mi říká, že já tady musím trošku upravit zatím rostlinstvo, protože to tu nechci. Jasně, tohle je součástí tohoto. Ten výběh je tady. Takže musím to trošku upravit. Za což se omlouvám, ale prostě pár rostlin odsud teď musí jít pryč. No a jak jsem říkal, je to druh papouška. A je to tedy konkrétně papoušek kakapo sový. Jen to nevím, jak moc přesné jsou údaje tady. Podle těchto údajů jich v divočině žije pouhých 149 kusů. A podle mapy vidíte, že žijí tady na tomhle ostrově, tady na ostrově a tady na tomhle malém kousku Nového Zélandu. Takže jich fakt není moc. Co se týká mláďata, můžou být pouze dva v té voliéře. Počet potomků při jednom paření 1 až 4, což když si podíváte, tak potřebují nějaké lezení, to zařídíme jednoduše.
Ale tento výběh bohatě bude splňovat ty požadavky. Jak říkám, bude to voliéra, takže budeme stavět převážně z pletiva. No a my se asi můžeme vrhnout rovnou na to. Já to teda přidružím k téhleté stavbě. Ještě tebe dám pryč, tenhle stromek. Já to přidružím k téhle stavbě, protože... No ve finále proč ne? Jako vždy chci vám poděkovat za veškerou podporu, lajky a komentáře. Moc si toho vážím. Jsem rád, že se vám stále má videa líbí. A z čeho mi to postavíme? Z čeho pak my to postavíme? Jak víte, jsem zase absolutně nepřipravený. Něco si vymyslím a nevím. Asi použijem kovové tyče. Otázka, je nutné použít tuhle hrubou? Použijem spíš tu tenkou. I když ne, na základní použijeme tu hrubou. 15 stupňovka, prosím. To. To není právě úplně, no to nedá úplně srovnat s tím, takže... Tak vás dvě zapustíme dolů, protože tady... Potřebujeme dát kratší. Tuto, tak to kratší. No, skoro jsem to trefil, ono se to zase o tolik neodchyluje, takže to hodím tady takto. Tady po té modré léně to dám sem, protože tady bude takový menší záhyb. Protože chodník. To dáme sem. A tady dáme tu poslední tyč tady. Tak, jinak tu ty tyče nebudou. Tyhle ty budou ty hlavní nosníky, mezi tím vlastně žádné další tyče nebudou. Táhneme to nahoru. Ona ta voliéra bude poměrně vysoká, protože já to chci udělat tak, aby ti papoušci mohli vylézt až sem na tuhle skálu a mohli případně být tady nahoře, takže ona musí být vyšší. No ano, vy jste se už dlouho neozvali, to je pravda. No i další věc, co budete třeba udělat, bude položit tady na zem tyč. A udělat spojnice. Na což teda budu potřebovat to, ale už ideálně doladit, aby to bylo stejný. Tak to. No ty míčku. Yeah.
sem teda dotáhnu tímhle menším. Na ty míčku. No iu. Tak to. To přesunu takhle, protože to bych asi jinak netrefil. Máme tady tu menší zase. Tak a tady musím dát... Ale no tak. Tuhle větší s tím, že ji musím... Natočit, ono to totiž není přesně na 15 stupních tady. No, už jsem to teď netrefil, takže to musím ještě vyrovnat. Tak. Tyhle ty spodní ideálně vzít všechny. Tebe ne. Toto. A trošku to vyzvihnout, protože tady uděláme uprostřed jednu spojnici. Zhruba uprostřed. A jednu nahoře. No, tu nahoře uděláme potom, protože prvé je potřeba tady propojit tuhle tu část. Takže tady to musím si udělat, takže to pak napojím, ať by to bylo ve stejném smyslu. No i týmíčku, ano. Já jsem tady nevzal tu malou část, co? Co tu byla? Tak to napojená. Tak. Vezmeme tyhle ty tyče všechny, ještě těch malých kousků. Aha. Ještě tady. Menší změna, tak to. No iu. Asi jste z tohohle pochopili, že střecha téhle budovy bude plochá. Upřímně hrát si s tím, aby byla ty vogo ještě skosena, to upřímně není něco, co bych asi zvládl. Tak a teďka vymyslet si, jak to udělat s tím pletivem. No ono to bude jednoduché udělat s pletivem. Jsem se chtěl na něco ještě podívat, jestli si to náhodou pamatuju dobře, nebo jestli bych kecal. No ty míčku, ale...
To jsem se asi... To jsem si motoval špatně, nevadí. Tak je fakt, že asi to číslo těch 149 kusů sedí, protože... Teď jsem tu našel takovou zajímavou informaci, že oni unikli vyhynutí jen tak tak, protože jich bylo v jednu chvíli jenom 51 na celém světě. Co jsem teda se dočetl, tak voliere je sice super, ale oni jsou prý neletaví. Což upřímně mě ani zas tak nevadí, že jsou neletaví, protože... Proto je stejnak, v reálu by ti papoušci potom uměli vyšplhat, že? No, já potřebuju teda teďka, potřebuju plot. Vidím takto. Které pletivo rád, no asi, počkat, dáme klasické tohle pletivo. Nebo tohle kostkované, já bych dal tohle pletivo, to zas tak často se nepoužívá u mě. Ale ty ničku. No, jak co? Tak, takhle zaručuji, že to bude nejistější na srovnání. Ty míčku. Teď se to napojí takto hezky. Tak, to už je hodně vysoko. Je počkat. Teď to nahoře vidět je ještě, teď už není. Takže tady to chce takhle nějak... Zachytit, ať se překrývá ideálně, takto. No iu. No ty míčku. Jasně, ono mě to nenechá, abych si to v klidu mohl celé přetáhnout, takže já to musím dělat po jednom. To je paráda. Ale s tyčkou mě to nechá, takže to udělám takto s tyčí. Tak jo, je to tyče teda, dáme pryč, ty tu nejsou třeba, co je třeba dát pryč, že i toto. Já si vezmu ještě tuhle tu tyč. Otočit to. No, to tady překvapivě vyšlo taky takhle hezky, takže to je super.
to vezmu jenom tak to posunu. Já to potřebuji posunout před tu modrou záři, takto. No i ty míčku. No i si to. No čuku. Papoušek ukecanej. No, ale říkám, on jako by byl doma, že? Protože on je. Vzhledem k tomu, že Korela pochází z Austrálie, tak. To je jako by byl doma. Tak to. Vás 4 pryč a ono to. Skoro vyjde. No, by to technicky za to i mělo být. Já jen udělám spíš. No, lehce posunu k tomu. Znači, že musím posunout i tyhle ty tyče. Zbývající. No i u. I u. Aspoň si člověk tady může pokecat, no. Tak to. No ty míčku. No, ty dvě by měly stačit. Tak se to bude muset stejně dotáhnout trošku jiným způsobem. No, trošku jiným, ale bez... Kdybych měl tu třetí, tak mohl jsem vzít i tu třetí, koukám, no spíš ne, kdybych měl, mohl jsem ji vzít. No, takže já potřebuji dvě řady, aby mi to šlo v tomhle. Tak vezmu tady jednu navíc, no, nahoře. Nevíde mi to jen tak, jo? Vyšlo mi to jen tak. Respektive mi to teď nevychází ani na jedné straně. Musím vrátit, nechce sem. Ten kousek hold dodělat. Hold dodělat trošku detailnějším způsobem, no. Ale ty míčku už by stačilo, ne? Já ti dám, že ne.
Nedraž, to mě to tu vylézá. Mi to na tu tyč úplně nesedí. To je zapříčeně tím posunem. Tak to musím posunout tím pádem trošku zpět, no. Člověk by to potřeboval přiblížit jen malinko, ale no to úplně malinko nejde. No to úplně nejde. Podle představ. A tady já si budu muset prostě vzít tu tyč a tyč, ale ne. Tady musím prostě vzít tu tyč a lehonce ji prostě zdvojit. Tady prostě ten růžek mi úplně nevychází, no. No i u týmičku, ano. No i u. Z tohohle důvodu právě používám raději to druhé pletivo, ono se líp na sebe, jak jsou to čtverce, tak se napojuje líp jak toto. Tak, teď to tam těsně zajelo, takže ne, to jsem nechtěl. Krásně. Já to chci přiblížit trošku, ale ono to nejde úplně tak na trošku, jak by si přál. Tak to.
A ty zbývá udělat střechu a pak to udělat tady kolem těch dvířek, no. Střecha bude ta jednodušší. Aspoň doufám. To vyšlo krásně, přesně na 4. Šlo to super. Teď musím dát pryč tyhle dva pláty. Je velké, říkáte, jo? Tak. Že ten zbytek je třeba dodělat. Pomocí těchto malých kousků. Ne, že by to byl takový problém. Když se to krásně překryje hlavně. Nejhorší je udělat tuhle tu šikmenou plochu, no. Ježíš, teď mám dva takové paskvily. Proč mi to nenapadlo udělat hned takhle, že?
byla ta šikmá plocha, no a teď je dodělat. Tuhle tu zatracenou část. No dobré, asi to jednodušší udělat takto, že? Ano, zase tak nevadí, že se mi tam překryje velký kus z pletiva. Teď se mi to nelíbí, protože to nesedí. No tak to bude vypadat prostě takhle dvojitě, no. To nevadí. Důležité je teda, že klec základní je hotová. No a my se uvidíme po střihu, až výběh bude úplně hotový a papoušci budou uvnitř. Papoušci jsou teda již ve voliéře, byť je, co si budeme, ona není úplně nejvhodnější, protože jednak kakapo jsou noční ptáci, takže úplně venku být nemuseli, za druhé potřebují tropy, takže pro ně by bylo lepší umístění v tom skleníku. A pak jsou i nelétaví, že? Takže ono, ve finále voliéra, no uvidíme. Napište mi, co na to říkáte, na tenhle výběh. Za mě to asi budeme do budoucna muset někdy předělat. Badně momentálně teda ve výběhu máme jenom jednoho, protože druhého si tamhle vzal veterinář. No, pojďme se podívat, jak to tu mají. No to nedá, dostanou se i nahoru. A teď musíme jenom to jedno zelené kuře, které tady někde je, najít, protože umí se tu lehce ztratit. Já vážně nemám tušení, kde je. Co jsem se díval, neměli by odsud mít možnost utéct, což je super. To je ošetřovatel. Já nevím ještě, co se misky na žradlo týče, jestli to je správná. To je hezky, že tu řveš, ale on je nahoře? Není. Nahoru se já jsem dal dvě krabice a kachnu. Ono paradoxně tyhle papoušci jsou na tyhle hračky nároční, takže vy musíte dát od každého kusu, co mají na seznamu, aspoň jeden, protože jinak budou mít toho málo, co jsem zjistil. Ale tak sakra, kde je ten papoušek? Vím, že tu je teď jenom jeden, ale kde je? Aha. Prej nelétavej, jo? Nechceš mi říct, chlap, jak ses tam sakra dostal? Jo, mají být nelétavý. Nevím teda přesně na jakém modelu zvířete jsou dělaní, myslím, že to možná je na modelu rosomáka. To vám ho chtěl ale ukázat. Tak si ukážeme samičku, kterou právě přinesli. Je to teda takovýhle zelenavý papoušek. Jediný nelétavý papoušek na světě, zároveň nejtěžší papoušek na světě, což je možná právě ten důvod, proč nelítá. Já doufám, že jste si dnešní video užili, vím, že to teda bylo převážně stavění voliéry jako takové.
A ten vnitřek jsem neukázal, ale to už by bylo moc dlouhý. Teď slezeš, jo? A kam to zase lezeš? Ty strašně rád špláš, co? On jde snad úplně navrch. Ne, tady si budeš hovět. Ne. Ne, on fakt jde až navrch. Dobře, nejde. Takže jo, pro dnešek to bude všechno. Já se s vámi loučím. Doufám, že jste si video užili. A uvidíme se společně u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.